mia pani, Jan Grau. Dobrý večer, děkuji učitivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji učitivě. Jistě jste zaznamenali, možná stejně jako já, jednak je problém s rumem, on je prejedovatej. Nejen jedovatej, on je skoro smrtelný. Čili Evropská unie nám ho chce zakázat v rámci našeho zdraví. Mně to tak nevadí, protože já rum nepiju. A k tomu jako bonus jsme v nějakým britským testu, nebo který dělali britské instituce, byli vyhodnoceni jako nejnezdravější země na světě. Já jsem to přijal tu zprávu s takovým dobrým pocitem, že jsem se na tohle ty poměry dožil nečekaně vysokýho věku. Oni to teda berou geograficky, takže zrovna tak vám můžu říct, že nejzdravější podle stejné studie je Afghánistán, Niger, Etiopie. Tam, kde je hladomor, tam je zdravo. Takže vám za sebe říkám, že jsem docela rád v tom nezdravém světě Česka. Třetí věc, nebo další věc, která mě ohromně leze na nervy, je, že ta vláda, ministerstvo průmyslu a obchodu zejména, nejsou schopni vyčerpat, to slovo vyčerpat mě vzrušuje, asi 12 miliard na pokrytí internetem v místech, kde není. Mluvil jsem tady o tom několikrát, zbytečně ministerstvo nereaguje. Ono připravilo to soutěž tak blbě, že se tam nikdo nechce ani přihlásit. Takže buď ty peníze nedostaneme vůbec, nebo se musí vyčerpat na něco jiného. No a protože máme před volbama, tak se teďko hodně přidává, to je tak pravidelně jednou za ty 4 roky učitele a nic proti tomu a tím přidají. Akorát jsem zjistil, že tyhle ty zvednutý mzdy se potom musí platit z těch regionálních rozpočtů. No a ty samosprávy na to nebyly připravený, že se takhle zvednou platy těsně před volbama. Oni mají ty rozpočty svým způsobem hotový, ale aniž by počítali s těmahle výdajema. Takže to bude tak, že učitelům teda přidáme, no ale budeme chodit po prašných cestách třeba, nebo nebude moc přes řeku. Prostě pořád je problém s řízením toho státu. To budu muset vzít asi já.